slovo modlitba Ježíšova, tak to první, co by člověka mohlo napadnout, je, že se jedná o modlitbu, kterou se modlíval Ježíš. To by teda byl Otčenáš. V běžném slovníku ovšem se tato modlitba nazývá modlitba Páně. Čili modlitba Ježíšova je velice zcela specifická modlitba, která v posledních letech, řekněme tak po druhé světové válce, se stala známou i tady v Evropě, v západní Evropě, a vycházely publikace, z níž ta, která nejvíce přispěla k rozšíření, k tomu, že mnoho lidí začalo praktikovat modlitbu Ježíšovu. Ta publikace se jmenuje Upřímná vyprávění poutníka svému duchovnímu otci a je dobře známá prakticky dnes všude. A jistě jste ji vyčetli, nebo alespoň o ní víte. Taková zajímavost, ta jedna část této knížky vyšla poprvé za hranicemi Ruska v Vladimírově, na Slovensku. Co to je, ta modlitba Ježíšova? Čím je zvláštní, proč stojí za to se s ní seznámit, eventuálně si osvojit? To je otázka, kterou kladu vám, je to spíše otázka retorická, protože na ní tu odpověď znám, alespoň co se mne týče. Já jsem do určité doby vůbec nevěděl, co to je, kdo se jí modlí a jaký je její smysl. Protože je to modlitba, která patří křesťanskému východu. Ale, a to je to zajímavé, což můžeme říct hned z začátku, není to výlučné dědictví a vlastnictví křesťanského východu. Protože i západ, tedy římskokatolická církev a tradice, zná modlitby, které jsou podobné, a hlavně, a to je to vůbec nejdůležitější, vedou k onomu cíli, ke stejnému cíli, jako modlitba Ježíšova. A to už naznačuje, že modlitba Ježíšova je specifická modlitba, ale že tady nejde jenom o tu formulaci, ta slova, ze kterých se skládá ta modlitba, ale tady jde o to, co recitací této modlitby chceme dosáhnout. Lidé se jí modlí už od pradávna, aby něco získali. Samozřejmě, to se může zdát banální konstatace, protože my se vždycky modlíme, nebo většinou se modlíme, abychom něco získali, abychom něco dostali. Samozřejmě, že víme, že modlitba jaksi cennější je ta, která nechce hned nějakou konkrétní věc, ale chce Boha hlavně chválit. Mimochodem, to slovo chválit znamená děkovat. Protože v hebrejském jazyce neexistoval pojem pro díku vzdání, tedy se vyjadřovala vděčnost tomu, kdo mi něco dal, tím, že se chválil. Chvála je vlastně to, co přeji a co náleží tomu, kdo mě prokázal dobrodí. Je to zajímavé, že třeba
ve slovinském jazyce děkuji, se jak chvála. Děkuji velmi, chvála, hlepa. To jen tak mimochodem. Modlitba je tedy, má mnoho funkcí a my celou řadu jich se budeme snažit osvětlit, ale už na tomto místě můžeme říct, že modlitba Ježíšova nechce něco konkrétního, není tou modlitbou, kterou já chci dosáhnout nějakého dobra, což by samo o sobě bylo legitimní, nějakého konkrétního dobra z mých všedních dnů, ať to nebo ono dobře dopadne a tak dále. To je všechno legitimní. Už svatý Augustín odpovídá na tu otázku, jestli je možné se za všechno modlit, nebo jestli jsou nějaké výjimky. A on říká, všechno, co je dovoleno si přát, je taky dovoleno o to prosit. Nemůžeme prosit o něco zlého pro našeho bližního. Třeba ať někdo umře, nebo ať ho stihne nějaké neštěstí, nějaká nemoc a tak dále. To není dovoleno. To nám není dovoleno takovou modlitbu vůbec ani formulovat. Ale všechno ostatní, co si smím psát, a já si smím psát věci všedního života, které mi chybí, které potřebuji, a tudíž se za ně modlím. Pro sebe anebo pro druhé. Už v těch, řekněme, v začátcích křesťanství, kdy se jaksi vytvářely systematicky tyto poučky, už v té době řada duchovních mistrů poukazovala na to, že modlitba je v první řadě pozdvižení mysli k Bohu. My většinou myslíme v dimenzích tohoto světa. Náš pohled je často zaměřen spíš dolů než nahoru. A tedy je zajisté třeba, a je to i správné, pozdvihat naši mysl tam, kde podle našich tradičních představ sídlí Bůh. A to je pro nás nahoře. Či pozdvihnout mysl k Bohu vzhůru, surzum corda, to je v latinsky to vzývání toho, abychom se soustředili při mši svaté na ten posvátný úkon tím, že pozdvihneme mysl k Bohu. Je zajímavé, že tato definice, jestli to tak můžeme nazvat, a to říkám s velikou jaksi opatrností, protože modlitba se nedá v plném slova smyslu definovat. Proč se nedá definovat? Nedá se definovat proto, protože modlitba je výraz aktivity Ducha Svatého v nás. Můžeme přímo říct, že modlitba je výraz života Svatého Ducha v nás. A život se definovat nedá. To všichni mi dáte jistě za pravdu. Život je život. Život se mění a stále v průběhu dějin spirituality se objevuje jakési nabádání, výzva, požadavek, aby modlitba odpovídala
našemu životu. To možná není hned tak jaksi znatelné, proč je to potřeba zdůraznit, ale jistě všichni jste viděli při nějakých příležitostech plakáty, kde se propagovala takzvaná transcendentální meditace, tedy způsob modlitby, který vznikl jaksi v kulturním prostředí buddhismu, a ten už, tento způsob takové, bychom řekli, duchovní relaxace, má veliký úspěch. Mnoho lidí našlo svou cestu právě k buddhismu. A ty meditační techniky, které jsme si tam vypůjčili, ty jsou dokonce i v rámci naší křesťanské víry nezávadné, pokud s nimi nepřijímáme taky ten vnitřní teologický obsah, ten náboj, a samozřejmě nevyznáváme to, co vyznávají buddhisté. Ale tuto metodu si o nich, abychom vám řekli, vypůjčit, na to není nic špatného. Dokonce to lze nazvat jakousi duchovní gymnastikou. A tady hned mě leží na srdci se zmínit o tom, že zájem a chuť se modlit není samozřejmý. U nás, alespoň v naší římskokatolické tradici, měl by být. A jistě v mnoha případech také, ale nemůžeme než konstatovat, že modlitba se z nějakých příčin, které se dají částečně najít, ale konec konců je lepší je pouze konstatovat, totiž, že modlitba je pro nás často spíše jakousi zátěží, povinností. Tohle to podle mého názoru vedlo k tomu, že se mnoho lidí orientovalo na ta náboženství vzdáleného východu, která jsou mimo ten okruh křesťanské tradice, ale oni si tam jaksi cenili a cení to, že dochází, když to člověk praktikuje, zejména tu techniku dýchání, zpomalení dýchání a opakování jisté formule, které se říká mantra, že to vede ke stišení člověka, ke vnitřnímu stišení. Vede to k takovému pocitu blaha, vede to k tomu, co bychom mohli nazvat, jak už jsme to učinili, duchovním relaxem. Vidíte, a postavte si otázku, zažíváme my v naší modlitbě něco podobného? Můžeme říct, že se na modlitbu těšíme, že se rádi modlíme, že modlitba je pro nás na prvním místě, nebo dokonce, jak u východních synů je možno slyšet, že modlitba je pro nás prostě všechno. Můžeme to říct? Nebo převládá přeci jenom ta povinnost? Já se musím modlit. No a když se nemodlím, tak se z toho zpovídám. Já se nemodlil. Nebo jsem zanedbával modlitbu ráno nebo večer u stolu. Já se obávám, že spíš budeme asi tíhnout k tomu přinejmenším si přiznat, že to je také náš problém. A z toho plyne, že lidé, kteří celou neděli, celý týden intenzivně pracují, namáhají se, jsou unavení, když nenajdou v modlitbě
odpočinek, tak ta modlitba je někde ne zcela autentická, pravá a není to v pořádku. Modlitba samozřejmě není činnost pro volný čas jenom. To by bylo velmi málo. Modlitba je zdroj našeho celého křesťanského života. A svým způsobem se dokonce i říci, že je jejím cílem. Ale o tom budeme mluvit obšírněji. Tam, kde se soustředíme na tu specificitu té modlitby, jaký chápe křesťanský východ. Pro nás je jistě velkým objevem setkat se, nalézt takový způsob modlitby, který mě zaprvé odpovídá, to nám odpovídá mému stavu. Kdyby nějaký člověk, který těžce manuálně pracuje a potom přijde domů a má chvilku času na modlitbu, tak asi těžko od něj lze očekávat, že se pohrouží do mystické modlitby. Ten člověk bude zřejmě prosit, děkovat Pánu Bohu za to, že ten den přežil, a prosit ho o pomoc do toho dalšího dne. A to je v pořádku, ale asi cítíme, že by to by nebylo nějak v té jaksi harmonii toho života, kdyby ta modlitba byla strašně dlouhá, kdyby se prostě on musel třeba zaujmout nějakou pozici, která je pro ní velmi nepříjemná, protože třeba v práci musí klečet. Tak potom se ještě kleknout, když se modlí, tak to by odešel úplně vyčerpán. A je zajímavé, že třeba takový svatý Ignác z Loyoli ve svých duchovních cvičeních nechává naprostou svobodu ohledně postoje, který zaujmeme tělesně při modlitbě. Člověk může sedět, stát, ležet a mnoho dalších způsobů jsou pro ně prostě legitimní. I když samozřejmě křesťané měli alespoň v těch prvních stoletích jeden zcela charakteristický postoj, který možná tu a tam dnes opět vidíme, že se praktikuje. A sice to byl postoj obrácení k východu ve stoje. To je ten starý původní postoj modlícího se člověka. Svatý Ignác jistě teda už hodně daleko, jaksi v tomto vývoji, a on vysvětluje ten jeho, řekněme, liberální postoj tím, že modlitba má být rozhovor s Bohem a postoj má být takový, aby to hlavní té modlitby, teda ten kontakt, ten osobní kontakt, rozhovor s Bohem nenarušoval. Kdyby někdo při těch exercicích svatého Ignáce meditoval až do úplného vyčerpání, které by se dostavilo tím, že ho třeba bolí nohy a on si říká, že musí vydržet a na něj stát, tak on se řekne, to je úplně chybné, protože ty si můžeš poklepávat na ramena, že si podal úctyhodný výkon, ale spíše sportovního charakteru. Jistě to Pán Bůh může přijmout jako tvojí osobní oběť, ale to není smysl modlitby v exercicích. A z toho potom plyne teda jeho pravidla, které umožňují skutečně velikou varietu to postoje při modlitbě. Řekli jsme, modlitba v té první jakési
rádoby definici, je pozdvižení mysli k Bohu. Tedy mysl, která je zaměstnána tolika starostmi, se od nich odpoutá a letí vzhůru. Samozřejmě, že tady je potřeba hned jak si zastavit a položit si otázku, je to jenom naše mysl, která se má odebrat na tu cestu vzhůru k Bohu. Tady musíme mít určité pochybnosti. Možná si to nevšimneme, protože jsme už příliš jaksi formováni určitou tradicí, která jaksi nevidí žádné úskalí v této definici, ale přece jenom záhy, když tato definice, ze kterou se identifikovali i pohanští řečtí filozofé, kteří také pozdvihovali mysl k Bohu, takže tato, řekněme, stará řecká formule přešla bez velkých problémů do křesťanské asketiky a tam se usídlila. Ale záhy si mistři duchovního života, jejichž hlavní v tomto procesu byl takzvaný doktor pouště, Evagrius Ponticus, si všiml, že to není úplně ono. Totiž z několika důvodů. Za prvé, modlitba jako pozdvižení mysli k Bohu se týká jenom té racionální stránky našich schopností. Jistě, že možnost myslet, mít rozum, intelekt, to je ohromná věc, to je největší dar Boží. Říká, a je to jistě pravda. Ale v modlitbě to není tak úplně to, co by vyjadřovalo, co od nás Bůh žádá, když chce, abychom se modlili. Jistě, ne jenom a pouze, abychom na Boha mysleli. To totiž by znamenalo, že pouze ta intelektuální stránka našeho života, našeho bytí, je určená k tomu, abychom ji Bohu nabídli. Že pouze ten jaksi proces myšlení je dost noble, aby se mohl před Bohem ukázat. Jako kdyby Pán Boh se urazil, když by se do té modlitby přimíchalo ještě taky něco jiného. To by bylo ovšem takový úsudek, by byl velice nebiblický. Protože Písmo svaté, když hovoří o vztahu člověka s Bohem, tak dává jaksi jasně najevo, že člověk je Bohem vyzván, aby před ním stál anebo chodil celý, se vším, co je. Je na tomto místě téměř nevyhnutelné, abychom se alespoň trošku zabývali křesťanskou teologickou nebo duchovní antropologií.
Co to znamená? Abychom správně zasadili modlitbu do kontextu našeho života, tak jak Bůh ji zřejmě žádá, chce a dovoluje, musíme si položit otázku, jak viděl svět starých Hebrejů ten vztah člověka s Bohem a jak to viděli Řekové, řečtí, řekněme, filozofové a jak oni si představovali, že je člověk složen, z jakých prvků, z čeho se ten člověk skládá, jak ho možno uchopit, pochopit, nebo si nějak představit. No a pro nás je vlastně zcela už přirozené, že rozdělujeme v člověku několik složek a v podstatě se jaksi ustálila ta, řekněme, klidně opět definice, ovšem s tou, jaksi s tou kritickou poznámkou, kterou jsme udělali ze začátku, že i definice vlastně neexistuje, ale můžeme to kdysi jako pracovní hypotézu použít, tak člověk se skládá z duše a těla. To je asi to, co jsme slyšeli od té doby, co máme rozum a o modlitbě a přemýšlíme, nebo vůbec o člověku. Člověk se skládá z duše a těla. No, to je takzvaná dichotomie. Dichotomie. A tato dichotomie je charakteristická pro filozofa Platóna, jeho školu. Že člověk se skládá z té části viditelné, materiální, která je v opozici vůči té části, Řekové používali klidně to slovo duchovní. Ale tady musíme dát pozor a vlastně by měl zazvonit zvoneček, který říká pozor, uvědom si, že když říkáš duchovní, tak musíš to slovo objasnit, protože by velice lehko vedlo k mylným závěrům, ale tomu se taky dostaneme. Teď ještě pozastavme u toho, která je v opozici, ta tělesná stránka, vůči té neviditelné, nemateriální části, kterou ale člověk má evidentně, protože on se nezabývá ve svém životě jenom těmi konkrétními materiálními věcmi, ale on taky myslí, to je nemateriální, je tvořitelem kultury a tak dále. Tedy člověk je jakási bytost, která se odráží rozdělení celého světa a kosmu a všeho bytí na ty dvě sféry. Tu materiální, viditelnou a tu nemateriální, neviditelnou, řekněme duchovní. A u Platona to není jenom, abychom tak řekli, jakýsi model, který model myšlení, který má pomoct lépe uchopit člověka a chápat to, co je. To jistě také, ale u Platona je toto rozdělení na to materiálního a viditelného a člověka a tu část neviditelnou a nemateriální je morální úsudek. Ano, v platonské filozofii
je tělo prostě špatné a musí být eliminováno. Je špatné proč? Protože brání člověku, tedy té nejvyšší jeho schopnosti, nejen nejvyšší, dokonce té schopnosti, která vytváří hodnotu člověka. Totiž mysl, rozum, řecky nous. Tak jelikož tělo sváže toho člověka na tento materiální svět, tak je špatné a nedivme se, že mohla právě v tom řeckém kontextu kulturním vzniknout ta definice filozofie, že filozofie je meditatio mortis. Filozofie jako meditace smrti. To proto, protože smrt je okamžik vysvobození. Vysvobození našeho ducha, nus, rozum, můžete to různé způsoby, jak vyjádřit tuto složku člověka. Brání člověku v tom vzletu k Bohu a on jenom s velkou námahou dokáže pozdvihnout tu svou mysl vzhůru. To tělo ho jakoby zpátky stále táhne. A proto neexistuje větší štěstí pro filozofa, než být konečně vysvobozen z tohoto vězení, z této klece, s tím, že se zbaví těla, tedy že umře, a jeho nůz, jeho intelekt, už mu nic nebrání v tom, aby vzlétl těm výšinám, kde se nachází Bůh. Samozřejmě, že bylo by nutné se také trošku zamyslet nad tím, jak ten Bůh vlastně v té platonské filozofii, jak vypadá. To není ten Bůh, kterého my uctíváme, Bůh Ježíše Krista, který se zjevil skrze Písmo svaté. Ne. To není ten osobní Bůh, který chce spasit člověka. Ten Bůh Platona je nejvyšší ze všech ideí. Bůh je idea, která obsahuje tu pravdu o tom, co ty věci a všechny jaksi úkazy a člověk sám vlastně jsou, protože se měří na této nejvyšší ideji. Ta je neosobní a nemá vlastně k člověku žádný vztah. Dokonce tady patří alespoň krátká poznámka, že o tom, co teda, nebo jak se k sobě chovají, jaký vztah mezi člověkem a tímto Bohem, tou božskou ideou, to můžeme pochopit, když si vybavíme výraz platonická láska. To jistě všichni víte, co to je. Platonická láska je vztah naprosto jednostranný člověka
který miluje jinou bytost, která o tom vůbec neví, které to je naprosto lhostejné, která se od tohohle milujícího člověka nezajímá a to proto, protože ho nepotřebuje. Není nepocítila nějakou jaksi touhu a nemůže ani, protože neví ani, že ten člověk existuje. Tedy platonická láska je například, když splane srdcem mladého chlapce nějaké herečce, kterou viděl ve filmu, která ale nikdy se nedoví, co on prožíval, když se díval na ten film, kde ona hrála hlavní roli. To je platonická láska. Ta není opětovaná. A vidíte, tento pojem nám velice dobře osvětluje ten vztah člověka a Boha. A lze z toho udělat ten závěr, že vlastně Bůh člověka nemiluje. A vlastně nemůže. Proč? Protože, a tady se musíme dostat k dalšímu pojmu, protože je prostě sám v sobě blažený a dokonalý a nepotřebuje něco, co by mu jaksi chybělo. Člověk naopak potřebuje nutně doplnit to, co je, protože je nedokonalý, něco mu chybí a on miluje Boha velice žhavou láskou, aby získal to, co Bůh má a jemu chybí. A to, tento jaksi žár touhy po zdokonalení sebe sama, po doplnění toho, co nemám, se nazývá eros. Eros. Tedy člověk, to je záběr, který z této platonické vize můžeme udělat, člověk miluje Boha erotickou láskou, tedy láskou touhy, zatímco Bůh touto láskou ho naprosto nemiluje, protože po ničem netouží. A toužit ani nemůže, protože kdyby po něčem toužil, znamenalo by to, že mu to chybí a Bůh, kterému něco chybí, není Bůh. Podívejte se, tady je ohromné pole, které by stálo za to, a mnozí se tím zabývají, ohromné pole jaksi poznání o tom, jak to řecké myšlení pronikalo do našeho myšlení křesťanského a jak to bylo těžké, skutečně těžké, třeba pro takového svatého Bazila Velikého, který byl vychován v tom řeckém akademickém duchu v Aténách, který byl celou svou bytostí Řek, který uvažoval jako Řek, ale setkal se s evangeliem, uvězil a skloubil tak, jak mohl, to řecké myšlení s tím biblickým, které je diametrálně opačné nebo odlišné. Protože jestliže ta řecká představa o Bohu je právě ten Bůh, který sám v sobě jaksi sídlí nebo bytuje bez jakéhokoliv potřeby víc z tohoto svého stavu, tak svatý Bazil se zajímal velice o Písmo svaté, kde je Bůh téměř s lidskými jaksi povahovými rysy a reakcemi. Bůh, který
hledá člověka, zajímá se o člověka, stojí o člověka, miluje člověka a očekává jeho lásku. Bůh, který dokonce pronásleduje člověka, aby mu dal svěřil nějakou úlohu, třeba proroci, kteří často nechtějí, čo? Amos, Jeremiáš a další, ty utíkají a Bůh je pronásleduje, až je donutí se mu dát do služby. To je jeho láska, víra se jeho lásky. Mimochodem, toto je velice důležitá, prvek, velice důležitý prvek, který nám ukazuje, jak odlišné ve svém tom kulturním kontextu tehdejší doby vlastně bylo písmo svaté ve srovnání s těmi ostatními náboženstvími, mytologiemi, které zejména v Orientě měly ohromný vliv, zejména ten takzvaný dualismus, který si představoval vlastně svým způsobem, tam byla určitá podobnost, to rozdělení do dvou sfér. V té filozofii Platónova to bylo viditelný a neviditelný svět. Zatímco v těch mytologiích Dálného východu, tam to byly dvě mocnosti, vlastně dvě božstva, dobré a špatné, které se neustále potíraly. A když si uvědomíme, že písmo svaté, starý zákon, vzniká v tomto kulturním prostředí, ale má úplně jinou, nabízí úplně jinou představu, tak musíme říci, už samotný fakt, tento fakt, je skutečně obdivuhodný a když se jim zabýváme do hloubky, tak můžeme skutečně pochopit, co to bylo za ohromnou, jaksi dílo, ohromné dílo inkulturace, které dokázali ti první teologové křesťanští, ti takzvaní otcové církve, kteří dokázali skloubit, dokázali zpracovat a v křesťanském duchu porozumět jednak starému zákonu, ale i těm, jaksi té filozofii, která tehdy převládala v tom tehdejším světě, což byl vlastně mediterální svět. A dokázali to s takovou jaksi houževnatostí a rozmachem ducha, že to dneska můžeme jenom obdivovat. A vlastně bychom si měli psát, a kdo se o to snažit, alespoň něco z této jaksi ohromného díla inkulturace se snažit uskutečnit v naší době, tedy nerušit, nevyhazovat, neprohlašovat za bezcenné kulturní projevy světa kolem nás, ale snažit se interpretovat to, co je kolem nás, co vidíme, s čím se setkáváme, a hlavně snažit se pochopit lidi, kteří to nebo ono vyznávají a proč to vyznávají a jak to můžeme lépe pochopit a co z toho pro nás plyne. Víte, my nemůžeme se spokojit s tím, odsoudit tu naši současnou kulturu, protože není křesťanská, a vytvořit nějakou kulturu svébytnou, autonomní, separovanou od tohoto světa. Sice se o to jistě ten nebo onen marně pokouší a nechybí teda
to pokusy, ale většinou to nedopadne dobře. Protože my žijeme v tomto světě. My žijeme v dnešku. A tohle to chápali ti církevní otcové velice dobře. A takový svatý Bazil, aby se k němu vrátil, on dokázal toho Boha, Ježíše Krista, toho biblického Boha, plně přijmout a zároveň se nevzdal toho jeho typického řeckého postoje, té touhy po univerzální harmonii, po jaksi člověka, který to až někdy přeháněl, říká se, že byl morální rigorista, který například razil to, takovou teorii nebo obraz, říkal, klášter, on je bože zakladatele křesťanského mnišství společného života, tak on říkal, v klášteře, ten klášter musí být obraz kosmické harmonie. Soužití křesťanů musí být obrazem harmonie celého vesmíru. A aby ta harmonie se mohla uskutečnit, tak musí ti, kteří tam žijou, v tom klášteře, nebo v tom společenství, ty bratři musí být, jak on říká řecky, homopsychoi. Stejné duše. Oni musí stejně myslet, oni se musí sjednotit v myšlení. Najít tu harmonii mezi nimi. A to taky znamená, že když někdo narušuje tuto harmonii, tak je potřeba, aby si to uvědomil a aby se napravil. Protože, říká svatý Bazil, to máte jako v orchestru. Když tam ten nejmenší nástroj hraje falešně, tak zničí ten dojem celého orchestru. Z toho on vyvozoval, že křesťan musí zachovávat všechna přikázání. I ty nejmenší, abychom tak řekli. A když to člověk není schopen, respektive nejen ve skutcích, že prostě nejedná proti zákonu Božímu, což byl pro něj Písmo svaté, ale ani v mysli ne. On vůbec nerozlišuje mezi těžkým a lehkým hříchem a mezi hříchem v myšlenkách a ve skutcích. Jaký měl nárok na to, aby skutečně křesťan mohl svědčit v tomto světě o Boží lásce, jak on to chápal a jak on to co z toho vyvozoval. A takových myslitelů, jako on, byla celá řada, kteří se snažili to dobré, co kolem sebe viděli, z té pohanské kultury, z těch dějin, filozofie a i z té filozofie, která tehdy převládala, což byl platonismus a stoicismus, vybrat to nejlepší a použít to. Svatý Justin je otec, teolog, kterým vlastně začíná ten odvážný čin použít filozofie pro teologii. A my musíme být vděční, že se neuzavře do své ulity, ale že tento skutečně nelehký úkol, před tím stojíme i my dneska, se ho ujal. Ale vraťme se teď k té modlitbě. To by se nemohlo povést, toto sjednocení myšlení světa, který chce být, touží potom být vykoupen, ale nezná tu správnou cestu, kterou my věříme, že je v Bibli, ale ukázat jí tomu člověku, ne tak, že mi říká všechno, co si myslel, co si dělal,
co ti bylo důležité, je zbytečné a nemá žádnou hodnotu. Ne, to ne. Naopak, všechno, co jsi myslel, o co jsi se snažil, co jsi chtěl, vezmeme z tohoto dobré. To, co se nám hodí, co je takýmsi mostem mezi lidmi. A ta definice pozdvižení mysli k Bohu má tady své místo. Což, čili se stala křesťanskou definicí modlitby. Ačkoliv vznikla v pohanském prostředí filozofické. Nicméně, si všiml už Evagrius, který tuto operaci, toho bychom řekli kulturního transferu, jak si organizoval, si všiml, že to je příliš reduktivní, příliš omezené na ten rozum. Přeci Písmo svaté, tam nenajdeme, naprosto tam nenajdeme potvrzení pro tu představu, že bychom se Bohu mohli blížit pouze naším rozumem. Ne, jako celiství lidé, jako celý lidé, jako celistvé bytosti, to žádá starý zákon. Člověk má chodit před Hospodinem v jeho přítomnosti vším tím, čím je. A tady se zmíníme o té antropologii biblické. Řekli jsme, ta řecká rozděluje člověka na duši, na tělo a duši. Ta biblická nezná tohle rozdíl. To je vysloveně řecké. V Biblii se rozděluje člověk na vnitřního a vnějšího. Jsou nádherné kapitoly, nádherná místa v Písmu svatém, kde toto je jasné, úplně to září, bych řekl. Když David měl být pomazán na krále, tak jsou to nádherné scény tam, kde ten prorok přijde k tomu starému Jese a říká, ukaž mi všechny ty tvoje syny, koho Hospodin vybral, aby ho pomazal. A on mu ukáže všechny, ale toho jednoho ne. Za něj se styděl. Tak nějaký zrzavej tamhle z pase ovce. Říká, ne, toho mě přiveď. Tak on ho přived, říká, to je on. To je on a Hospodin o něm zjeví tomu proroku, že David byl muž nerozděleného srdce. To je to maximum, co v Biblii může být řečeno o člověku. To je to, co Bůh žádá. A je dokonce někdy tam to Písmo svaté dost tvrdé v tom, jak se vyjadřuje, že Bohu se hnusí ta rozdělenost srdce. Zatímco člověk, který tak, jak myslí, uvažuje a cítí, tak jedna, ten najde v očích Hospodina zalíbení. David mohl udělat mnoho chyb. A udělal. Ale přesto nepřestal milovat Boha celou svou bytostí. A celou svou bytostí znamená celým srdcem. Srdce totiž je v té antropologii biblické ten vnitřní člověk. Ten vnitřní člověk je jeho srdce. A tam v tom nitru sebe sama, tedy ve vlastním srdci, člověk uvažuje, rozhoduje se, touží, chce a tak dále a tak dále. To srdce má ohromný
důležitost, má ohromný záběr. A Hospodinu se líbí pouze to, co se zrodí hluboko v srdci. Mohli bychom to nazvat jakousi upřímností. Neříkat to, co si nemyslím. Mně se líbila definice, kterou napsala jedna žena, manželka, diplomata ve Vatikáně, napsala někomu dedikaci do knížky a tam napsala, upřímnost neznamená říkat vždycky všechno to, co si myslím. Upřímnost znamená neříkat nikdy to, co si nemyslím. Myslím, že neříkat to, co si nemyslím, už je ona míra čestnosti, upřímnosti a nerozdělenosti, kterou ode mě Hospodin žádá ve Starém zákoně. Všimněme si ještě jedné okolnosti. Není možné si nevšimnout, že ve Starém zákoně člověk neustále hovoří s Bohem. Slovo je enormně důležité pro Hebrejce, pro Židy. Dokonce celá biblická spiritualita by se dala vyjádřit takto. Naslouchat slovu Božímu a uvést ho do praxe. To je celá židovská spiritualita. Slyšet slovo Boží, to je to, co si každý přeje. Prorok zápasí často sám ze sebou, aby to slovo, kterého pálí v ústech, v útrobách. To slovo je prostě živé a tak mocné, že mu nemůže uniknout. Jeden vědec ze Skandinávie napsal knížku, která skutečně mě odevřela oči. Totiž, jak se víra v Boha projevuje v různých mentalitách. A on tam říká, že Hebrejové měli zcela evidentně mentalitu akustickou. Žid věří jenom tomu, co slyšel. To slovo je věrohodné a on nemá potřebu chodit někam se přesvědčit, jestli to tak je, pokud mu to bylo řečeno s určitou vážností a pokud to samozřejmě v první řadě bylo řečeno Bohem. Slyšet slovo Boží, to je maximum. Zaslechnout, rozeznat to. A to bylo na úkor, bychom tak řekli, na úkor třeba to vizuálního vnímání. Jestli možné si přečíst, pročíst
starý zákon pod tímhle zorným úhlem, že tam prostě nenajdeme popis krásy nějakého člověka. Tam vůbec nenajdete ve starém zákoně popis vnější charakteristik. Třeba když se píše o oltáři, tak je to popsáno tak, že prostě chápete nebo pochopíte z toho, jak ten oltář fungoval. Ta funkčnost, ta ano, ale ne jak vypadal. Stejně tak, když čtete o tom, že Noé postavil archu a tam přizval ty zvířata a tak dále, tak tam nikde není zmínka o tom, nebo nějaká pomůcka pro to, abyste si dovedli představit, jak ta archa vypadala. To není možné. A kde se zdánlivě něco takového objevuje? Třeba když se hovoří o tom, že žena má šíji jak Davidova věž, tak kdybychom si to pokusili představit, tak to vznikne nějaká žirafa, ale ne elegantní dáma. Ovšem, to je, co mi potřeba znát, je, že ten výraz Davidova věž budí, vzbuzuje v tom zbožném židovi, který to čte, vzbuzuje představu a ujištění, že ta žena, o které je řeč, je tak silná a cnostná, že kdo se k ní přiblíží, tak skončí jako ten, kdo by chtěl atakovat Davidovu věž. Ta funkčnost. Tedy neexistuje také umění, kde máte ve starém zákoně něco, co by později bylo jako kulturní památka umělecká. Neexistuje. Ale slovo, živé slovo a uskutečnění toho slova, to je celý život, celoživotní snaha o tom dát do souladu to slovo Boží v mém životě. Soulad mého života s tím slovem. A tady, aby se to jaksi povedlo, tak vyžaduje starý zákon ústy proroků, Hospodin ústy proroků, onu jednolitost, onu transparentnost, onu skutečně upřímnost a čestnost. Takže o mně se může říct, že co na srdci, to na jazyku. Tohle je ideál starého zákona. To je to, co Hospodin se mu líbí, to má rád. A člověk se to musí naučit. Všechno toto je ale v tom starém zákoně jaksi zahaleno do dynamiky neustálého rozhovoru. Bůh obrací člověku slovo, se obrací slovem, a člověk odpovídá. Svatý Bazilo, kterým jsme se již zmínili, tady to rozvíjí tuto myšlenku a říká, že člověk je bytost dialogická, že on vznikl vlastně tím, že ho Bůh zavolal, obrátil k němu své slovo. Zavolal ho
a můžeme říct si klidně, povolal ho k tomu, aby šel a to nebo ono učinil a udělal. Takže přátelé, nyní skončíme tu první část našich úvah o modlitbě Ježíšově. Myslím, že tento široký záběr, tento kontext nám nebude na škodu. Zejména, když budeme teď uvažovat v našem srdci o těchto skutečnostech, když jako svatý Bazil pochopíme, nebo se aspoň si se o tom budeme snažit si uvědomit, že Bůh nás neustále volá jménem. A tomu říkáme povolání. A to povolání není jenom jednou za život, když se člověk rozhoduje, jestli bude knězem, nebo řeholní sestrou, nebo manželem, a tak dále. Ale on nás volá každý den. Protože to první zvolání, Hospodino, buď, vstup do skutečnosti, žij, neutichlo, ale zní stále. A málo kdo z církevních otců měl tak fascinující vidinu nebo vizi světa, který vibruje tím dotekem Hospodina, tím dotekem ucha toho slova, a že my můžeme vstoupit do toto silového pole, toho neustálého dialogu, ke kterému nás Hospodin zve, a odpovědět tím typicky biblickým: Pane, zde jsem.